V tom strhl se venku nějaký hlomos. Někdo přikvapil a něco nachvat i hlučně oznamoval. Starý vladyka Mezihorský přestal vypravovat. Paničkové se sestrou nemile vyrušení naslouchali. Otec jejich, vladyka na tvrzi nyní vládnoucí, rychle zatím vstal a chtěl ke dveřím ale již se otevřeli a pacholek v krátkém ovčím kožichu ve vysokých botách maje v jedné ruce beranici, v druhé těžkou čakanu, rychle vstoupil a všechen zardělí od prudkého běhu oznamoval, že u dvora se ukázali vlci. Ihned nastal ve vladické jizbě poplach a panicové rázem zapomenuvše na francouzskou zemi i španělskou vesele si zahoukli, že nastal bezděčný hon. Otec jejich zkrátka se vyptav, kolik těch šelem ve dvoře viděli a kde, rychle odešel do vedlejší komory, odkud vynesl oštěpy dva, kuše dvě, tesák a touly jezevčinou potažené. Rychle na se oblékl lehkou kožešinou počitou šubu a chystal se na lov. Zatím se již oba synkové také oblékali, chtíce s otcem ale jak se zarmoutili, když otec nesvolil řka, že je psotný čas a ty šelmy velmi hladové a tudíž zuřivé. To, že není srnčí nebo zajíčkové, na něž už synkové vladičtí s otcem vycházívali. Statný jejich dět, jenž se také přistrojil na hon, připína je k boku tesák, těšil vnuky, že zanedlouho již také půjdou, jen aby měli strpení. Panicové se nějak kysele tvářili a netěšilo je nikterak, že museli doma zůstati. Smutně dosti, zvláště starší Jaroslav, hleděli, jak otec i dět vyšvihli se na koně na dvorci čekající a jak vyjeli bránou tvrze přes spuštěný most ven. Ano, na zasněžený vál si pak vyběhli nedbajíce větru, jen jim pěkné jejich dlouhé vlasy sprutka cuchal hleděli za odjíždějícími k nedalekému dvorci, kdež čekalo několik pacholků o štěpy ozbrojených. Bylo nutno na vlky pustit hrůzu, nebo stávali se v ten čas velice dotěrnými a mnoho škod již způsobili. Panicové stáli na náspu tak dlouho, až dět i otec s loveckou družinou zmizeli v chumelenici, berouce se k lesu, jenž se za dvorem pod bělostnou rouchou sněhovou pročernával jako mrak. Panicové, vrátivše se do jizby, o ničem jiném nemluvili, nežli o vlcích a honu a nedočkavě čekali, až se lovci navrátí. Teprve samý večer byla jejich tužba splněna. Otec i dět vrátili se zdrávy, ovšem znamenitě promrzlí. Za nimi honci přinesli na žerdích dva chlupaté zimní slavíky, jak žertovně říkali vlkům, kteří na honu byli ubiti. Panicové si je při světle prohlíželi a zajásali, když uslyšeli, že oba dva skolil jejich bělovlasý ale statečný dět. Otec se poněkud chmuřil, že mu dnes slovecké štěstí tak málo přálo ale nechmuřil se nadlouho, neboť měl také radost ze starého, křepkého otce svého. Jehož otužilosti, síle a zkušenosti lovecké se divil. Toho večera byla řeč jen o těch chlupatých zimních slavících. Panicové z děda očí nespustili, když ohonu vypravoval. Nikdy však ho tak nevyrušovali jako tentokráte, Zázejice se jeho a zase otce, jak to a ono na honě bylo a bývá. Starý Vladika nic se nehoršil, má je potěšení z toho, že vnukové mají takovou zálibu v mužném lovectví, jež tělo sílí, mysl bystří a ve statečnosti utvrzuje. Teprve příštího večera došlo zase na putování v cizích zemích. A tu starý vladyka Mezihorský začal o tom, jak se dařilo jemu a všemu českému poselstvu Jiříka Krále, slavné paměti. Mnoho jsem viděl, milé děti, vypravoval. Mnoho však také z toho v paměti vybledlo, ale na některé ty kraje, jako na krásné obrazy, nelze mě zapomenouti a vidím je, rozpomínám-li se, živě před sebou. Takový krásný obraz, který by však žádný malíř nemaloval, namanul se nám, když překrotivše dotčenou řeku hraničnou, stanuli jsme na jedné vysoké vyvýšenině v té zemi bisajské. Vpravo v dáli rozkládalo se nějaké město, k němuž vinula se pod námi krásnou krajinou ta řeka, o níž jsem se zmínil, svítit se na slunci jako stříbro. Nalevo pak nad spoustou rozlehlých, tmavých lesů vypínaly se ohromné skály a hory s posněženými temeny a před námi hornatá krajina plná krásných údolí, hájů, strání a luk, daleko před námi do nedozírna, až se nám tratila v požáru horkého dne jako v mlze. Lidé se nám však v těch končinách hrubě nelíbili a to hlavně pro jejich nehezký kroj. K smíchu pak byly ženské, ženy a dívky, jež skoro všechny napořád měly vlasy krátce ostříhány. Za to však divili jsme se, s jakou pílí pěstovali ovocné stromy. Kolem dokola byly stráně a chlumy ovocným stromovým posázeny. Z ovoce připravovali dosti chutný nápoj, poněvadž révě se tu v horách nedaří a pivo žádné nevaří, poněvadž o něm ani nevědí. Tomu se posluchači mezihorského vladyky, mladí i staří, nemálo divili. A divnou spravedlnost tam také mají, pokračovala vladyka. V každém městečku měli šibenici a zrovna na nejhlučnějším místě, na tržišti, a na ní věšeli, abych řekl, pro všechno, zvláště pak pro krádež všechnu. A kdyby ukradeného i jen za haléř bylo, Žasli jsme nad tou ukrutností a ošklivo až nám bylo, když jsme v jednom městě spatřili asi zločince u železného kolu uvázaného a stojícího mezi čtyřmi vysokými planoucími hranicemi. Zvolna tak upalovali a hrozně mučili. Liduška až oči přimhouřila a bez děky si uši zadělala. Ihned hned je však spustila, když dět, rychle řeč obrátiv, o něčem jiném začal. V těch hornatých končinách španihalských byli bychom se málem dostali do krvavého boje. Aha, Žehrovský, pan Kolovrat. Dět se jen usmál a vypravoval. Přišli jsme v těch končinách k potoku jakému si, jenž byl hranicí mezi Biskajskou a Kastýlií. Přes ten potok vedl dřevěný most. Za mostem na chlumu zrovna nad samou cestou stála vysoká kamená věž kulatá. Před tou jsme spatřili již zdaleka několik ozbrojených mužů. Osmáhlých, černých, jiskrných očí, hubených, ale dlouhých knírů a brat. My byli vzadu. Před námi šli čeleť a koně a soumaři nesoucí naše vaky za potokem. Spatřili jsme, že ti ozbrojenci zastavili náš průvod a že koně se vším všudy pryč odvádějí. Hle, té roty loupežnické, vzkřikl pan Žehrovský. Vy jste, co nám dělají. Páni bratři, na ně, ukažte jim, že se nebojíme. Hned chystal zbraň a my všichni. Kuše se napínali. A co jsme měli několik pušek střelných sebou, ty se také chystali. Než pan Lev byl opatrný a rozvážný. Nestřílejte, vzkřikl. Ani jedinou ránu pravím. Dříve zvíme, kdo jsou a co chtějí, a tu náš tlumočník, onen, kterého jsme měli z Brabantu, zvěděl, že jsou to celníci a že chtějí clo. Pan Lev rád je zaplatil a hned nám pak vydali koně a vše a ještě i list psaný přidali, ale vyznali se také, že kdybychom byli stříleli a jenom jediného z nich jen něco málo zranili, že by nás všecky byli pobili a o zboží naše se rozdělili tak se dobře osvědčila rozvážnost páně Lvova. Ach, milé děti, tenkráte nám uhodili zlé časy. Tenkráte se mě nejednou v těch divokých horách zastesklo a na domov, na tuto naši tvrz jsem častěji vzpomínal nežli kdykoliv jindy. Dobrých třinácté dnů tloukli jsme se těmi pustinami, někdy samou krkolomnou strání, někdy zase roklemi a opět cestičkou vzhůru jako do střechy a nad to ještě nad hlubokými hroznými propastmi. Jeden za druhým, pěšky, stěží koně vedouce. Ba začasté jsme je zrovna za sebou táhli, neboť strachy se třásly a z místa se jim nechtělo. Nebo nemohli dále unavením, slabotou a ještě více palčivou hroznou žízní. Ale léto ještě nebylo, mínila Lidka, naslouchajíc s nemalým účastenstvím a pomýšlejíc, co dědeček jakživ zkusil. Bylo v červnu měsíci, ale v těch končinách země španělské, milá Beruško, je horko jinačí nežli u nás. Hrozné, veliké, někdy k nesnesení. V horách samých ještě nebylo tak zle o vodu, Neboť přece jsme v údolích a ve skálách uhodili na potůček, nebo studánku, nebo pramének. Ale pak, když jsme jeli vyschlou, pustou, široširou plání v zemi kastilské, tu bývalo, jak náleží zle. Vesnic nebo jen osamělých stavení lidských viděli jsme pořídku a začasté jsme jeli celý den, ano i více a nespatřili jsme ani střechy, ani člověka kolem samá divočina, na níž se jen Bailey dařilo a, to byste si nemysleli, množství šalvěje a rozmaríny. Panicové své překvapení netajili a Liduška nahlas vykřikla. Bylo tím divno, že rostlina ta, již jen ve světnicích za okny výdali jako rozmarínu, rostla tam divoko. Celé houštiny jí tam bylo, pokračovala starý vladyka. Jako v lese, Zpočátku se nám to líbilo a ulamovali jsme si haluze za klobouky a čapky a koním do ohlávek. Záhy však jsme je zase zahazovali. Šla z nich a z těch rozmarínových houštin taková silná, těžká vůně, že se nám všem hlava rozbolela. A bolela nás ustavičně po tři dny, protože jsme jeli pořád samou rozmarínou a slunce pražilo, div, že jsme se nezalkli. Tu jsme zkusili nejvíce žízně. A více ještě naši koně. Zlé bylo tenkráté. Nikde ani rupě je. My pro sebe ještě malé zásoby vína s vodou měli. Ale pro dobytek nebylo nic. Slabší koně, zvláště ti, kteří nosili těžké vaky, sotva nohama pletli. Až pak mnozí z nich, všichni vysílení, padali. A my jsme je museli nechat. Nebylo pomoci. Pak již došlo na lepší, na dobré koně. Panu Lvovi zhynuli tam dva krásní klusáci a... Tu se starý vladyka zamlčel a hleděl zamyšleně před se. Pohladil si hlavu a pravil. Pamatujete-li se na jiskru? To byl tvůj hnědák. To byl tvůj klusák, odpovídali chlapci na jednou a Jaroslav dodal. Však jsem se chtěl právě optat, jak tento vydržel. Ba nevydržel, milí chlapci, odvětil stařec a mával rukou. Tolik tomu již let, a přece je mi nějak lítostně, když na to věrné, dobré, krásné zvíře vzpomenu. Dlouho se bránil, dlouho snášel žízeň, až pak ho přece zmohla a hrozné unavení. Šetřil jsem ho dost, ale nic na plat. Padl posléze a zhinul. Věřte mě, když jsem tak na něj hleděl, jak sešel, když se po mně obraceli jeho věrné oči, jako by mluvili a prosili, slzy mne polili. Připadlo mě, jaký kus světa mne nesl, jak byl statný a poddajný. Vzpomněl jsem si také na tu chvíli, když jsem na něm přijel na tuto tvrz, tenkráté před cestou, abych se tu se všemi rozjehnal jak se všichni zběhli kolem krásného hnědáka, plného ohně a bujnosti, jak ho chválili, a on jakoby rozuměl, jak bujně hlavou pohazoval a kopitem hrabal. I nebožká matka má, vaše prabába, přišla se tenkrát podívat, a otec, jako váš pradět, ten na jiskru mého mlaskal a prsty louskal. Opakuje si, synku, ty pojedeš jako kníže, a sestra Peltrata ta koníka hladila, lichotně k němu mluvíc. Jiskro, jiskřičko, ať mě přivezeš bratra ve zdraví. A nepřivezl. Zůstal tam v té pustině, v kastilské zemi. Pospíchali jsme a tak nebylo mě ani možno, abych mu dal vykopat jámu. Zůstal tak, jak padl. A nežli jsem se s ním rozloučil, nasekal jsem haluzí rozmarínových a šalvěje, a tím jsem ho celého pokryl. Pak vsedl jsem na koně, kterého mi pan lev ze svých zapůjčil a chvátal jsem za jedoucími drahný kus přede mnou. Ale potom kopečku z rozmaríny a šalvěje, pod ním šležel můj jiskra, dlouho jsem se ohlížel. Panicové za tohoto vypravování ani nedutali. Teprve nyní, když se dět odmlčel, povzdychl Václav zhluboka a zvolal. Chudák Jiskra. A Jaroslav dodal. Škoda ho bylo. Ba, veliká škoda. A dlouho jsem pak na něj vzpomínal, mínil starý Vladika. Ani pak mne tak netěšil krásný kůň španělského plemene, kterého jsem si koupil, když jsme se dostali do prvního velikého města mají ve španíhlých koně velice krásné, zvláště v krajině jež slové Andaluzia. Tak čistých klusáků u nás výdatí pořídku. Byl ten tvůj nový kuň také hnědák? ptal se Jaroslav. Nikoliv, byl to pěkný, grošovaný bělouš. Toho jsem si koupil v tom městě. Burgos se jmenovalo.